Kuku, já jsem velmi kvalitní hráč. Pak já na to, to nebude strážet. Tři body. Drž mu. Ne, neozdívej se. A píše, proč nás nepodržel ten zápas? Proč? Protože jenom zítra zase běhám, já jsem si musel rozdělit. Kola, chtěl jsem nechat Pepíka. A takže, počkej, takže regenerace jako stáň? Ne, Pepíka jsem chtěl rád, už Pepa tam byl, píše z kostelce, jak ze starou. Ty píče, ale dělal lovo, ale prostě měl tam manželku, běhal tam. Prostě, Joma, nebuď komedii. A zítra to půjdeme a oši, kde mám zápas, menší. Píš, že už to by prohrá, vole, počkej, a zbývá nás zase z toho, vole. Čekíme. Dneska, to je celé. Proč, jako? A komisáře, jsou dneska tady, jo, možná dokumentujeme. Dopředu i zvěta. Potrý zvěta. Ne, to se play-off dneska kolik lidí. Říkám, že dáme, vole. Tak uvidíme, jak se zvěta. Budeš běhat? Stačí to? Ne, já tam budu stát. Kdy zběhal, kurva? A to je pěkné, jak se podíval na Pepa, Pepa tam, Pepa Miloška, Pepa Miloška. Už jsi to zvývali, tam slyšel. Prvě mají brance nějakou díru, nebo co? A teda rád dojím, sestavím. Ne, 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 ne. Kola, to má jaký pocit, vole. Já se že budu dívat, ne, ne, jak oni makají, vole. Jak čeku, makají rytmus, vole. Na levej, vole. Nalitý a jak vole. A se nikdy nehrál. On mě to věřit, on mě to věřit. Že to říká. Já jsem to říkal. Čaký, nebudu já. Hrybal. Já jsem nikdy neodplakal za to, že jako ty jíte hokejbal, to je jedno. To je můj hobby, že? Pane, to nejde to, co je hokejbal, to je jedno. Hokejbal samozřejmě miloval, vidíte fotbal. Já jsem fotbal, no. A tady jsme spolu za fotbal. Tak si píčel, ale počal tady mám skrčený. Počkej, ale jo, ale jsem řekl, že... Aha, odpověď. Já nemám fotbal. To je váš byl jazyk, píčel. Jo? To byl jedno, ne? To byl jedno, ne? Je fotbal pro prdel, hokejbal je co? Fotbal není pro prdel. Na prdel ty vole, a to bylo prko. Ty jsi píče na ty vole, to hrát. Jdu tam, vole, dám si 12, u mě vybuzeruje, takže nebírám. A to mě nebuzeru, pozor. A modlíme se s Fajou, to je taky přitávka na rumáno. Tady ta pouzička, ty se dáš, se zrumuješ, vole. A to ty vole, to tě nebaví, vole. Tak to zrovna se nečeká, až se zrumuje. Ale kurva se zrumuje. Zrovna tak nevíš. Zrovna to se nečeká, že se zrumuju. Zavři tu čočku. Jsi blázen. Ale jako, víš co mě na tom vlastně, furt to žereš, ty vole. Furt to žereš. A to, a vole, v jeho, vole, 50 letech, vole. Jo, 60, jo. Jak mě vysměl? Jo, jo. Ty jsi uchylný, pičo? Není. Ne, potom. Ale já vás natečím, pánové. A ty vole, Jomo. Ty mi jedem, točím. Ty pičo, skapank. Kapra šupina. Kapra šupina. Hovno. Sto zvířat, pánové. Sto zvířat. Sto zvířat. A posluchat nejdy. Co zvířat? Z kapra šupinu. Zvířat je výborný. Gajdám luz. Jaký to je? Já nebudu mluvit na kamerě. Jaký to je? Žeda, jaké je to zvířat? Výborný. To je kapela. Roku. Co? Cezka? No ještě. Tak to já, mám tady někde tu... Ne, Transka. Transka, ty co? Žádná Transka. Transylvania Verwolf. To je Petr Štěpán. To jsou moc nahrál. Ne. Je to v podstatě, jo? Furt to značí. Jean-Luca, počkej. Profanošky Chelsea. Jean-Luca, Kolina, typ. Profanošky Chelsea, Jean-Luca je zpět. Kolina. Thorsteiner. Jean-Luca je zpět, Chelsea, pojďme. Půjdeš, ty vypadá se moje. A to už je smáhle, to tak chci. Zazít maka. Pokud mi, já. Takže budu podpořit. Čo mě nám podpořit za to? Jdeš makapon. Jdeš makapon. Ahoj. No nedělá. To je masakr. To je možný blázen. Nedělá. Nedělá. Přijek.
Tiger. Jo, tak si vedou si to všechno. Pa jo, kolik platíš, vole? Dobrý, jo. Jsem dobrý, jsem dobrý stabilní pracovník. Ne, nevěř mu, vole. Ty se asi tady zhaní práci, vole, lepší platí. Dobrý, ale není stabilní, pojď ma rodit. Po včerejch jsem si nezembel žádný... Co to žádný práci? Po včerejch? Čávu, makáče. Makana, ne. To mi po včerejch, ale. Makana, ne. Žanlka. No, to se dostal ke kamete Spielberg. No, Steven. Dostal se toho Spielberg. Víš, co nejbližší na nová kinema? Karlitova cesta, viděl jsi někdy s Al Pacinem? To bylo nějaké ženské, ale to je jiné. Viděl jsi to? To není Vin Diesel, to je tam. Viděl jsi Vin Diesel. Karlitova cesta. To je to, jo, ty to víš, ano. Dobrá práce. Jo, to není. Al Pacino. A mě nevadí, že je to pozdě, ale tak jako asi to si někde jinde. Al Pacino? On má dobré filmy, Al Pacino. Já už jsem to nechtěl. Ušatej. On to je náš... Já vás fotím, kurva. Gaga. Gaga.